Ahoj, je sobota 24. září a já jsem se rozhodl na takový šílený výšlap, že půjdu z Hradiště na Javořinu a mělo by přes vlastně na Tondovu chatu přes Javořinu, mělo by to být 51 km, čím bych měl překonat vlastně dosavadní rekord, kdy jsme šli s Pepou přes Stříbí 47. Tak uvidíme, co z toho bude. Ano, závratnou rychlostí opouštím Hradiště. Teď je akorát 6:23. Mám za sebou 5 km. Průměrnou rychlostí 5,6. No a cirka za 40 minut bych měl vyzvednout Laďu v Míkovicích, který se ke mně přidá a pokračujeme dál. Počasí vypadá dneska, že je úplně ideální. Ráno bylo kolem 8 stupňů. Přes den se to má vyšplhnout na nějakých 20, když na Javořině asi bude o něco míň, tak uvidíme. Hlavně, že nebude horko. Trochu spocený jsou pod batohem na zádech, ale nevím, jestli to je z toho předního batohu nebo z toho zadního. Tak jo. Je 6:45 Míkovice, už 4 hodiny nad plán. Ladík už vypadá, že nespí, takže doufám, že zrovna vyrozíme a nebudu na něho muset čekat. Jak to? Kolik ušla, tolik ušla, ne? Musím vzít brejle. Já si taky myslím, že však neženem nic. Akorát to bude dlouho trvat, no to je celé. No uvidíme, já bych chtěl jít až na chatu z Javořiny. Ale uvidíme až na Javořině, jak se budeme cítit. Tak pojedeme autem pod Hradinu. Však z chaty kdo vás odveze? Však moja. Máme 3 auta na svoz, oni jedou na kolách, všetci. A Přemek? Přemek také, nebo ne, vlastně on to zrušil, on jde do práce. Tak se víte. Ať neschládneš. Ahoj babi, ať neschládneš. Tak jsem to Lubošově příkovém. Tak jsme někde nad Podolím, Laďa se šel vysrat. A zatím v pohodě. Vypadá to na fakt krásný den. Doufám, že moc nebude pražit. Takže je to 2,4 hodiny, 11,6 km, průměr 5,2. Trošku jsme šlapali do kopce teďka, tak jsme se zpomalili. Tam asi být nějaká lasička nebo něco vozím. Ne. Naši je a upeče celé aj z krůtů. Je kurva, je hrůz, že lidi vole šílí, že to je tak výborné, že... Tam asi tlačí táto, ne? Tam je pás, pojízdná podlaha. Jo, pás vlastně, ano.
Krásný vzdušek. Jo, pryčte. Aj zadýchal trošku. Je 8:55. A 10 hodin a pouštíme Slavkov. U Brna. Pojď tam. Pojď. No. Voda. Co si ještě pamatuju? Tady má málo místa v tom kopíku. Ty kanóny. Nad Horněnčí začínáme stoupat. A snad mezi jednou a druhou by se měli být na vrchu. Už jsme nad Hrabinu. Tady byla nějaká cedula 10 Javořina, ale to je asi nesmysl. No, můžu ještě vykluzovat. Kousek na Javořinu. Na dohled. Lopeník, výhled. Slovácky. Nesit, startovačka. Slovácky. No to Níkova chata, kde budeme dneska končit. No, tady je to. 12 hodin, právě jsme minuli kamennou boudu. Tady trochu statistik, 6,5 hodiny na cestě, 31,1 km. Průměrka nám trochu spadla do kopce, 4,8. Ale počítáme, že snad do hodinky už budeme nahoře. Partička je ještě u Pavla, teď mě Pepa psal. Fotku mě poslal, že jsou ještě u Pavla na dvoře. Tak ty nás ještě doženou. Možná nekeří. Jinak tohle je energie zbalená na cesty. Nohy. První úrazy. To není úraz. Prevence. Prevence je základ. No. A blížíme se k cíli. Nebo k prvnímu otočňáku, co se ještě uvidí. Nebudeš jak tady máš místa. Dole vidět Strání, vzadu Březová a tam někde je Tondova chata pod Mesítem. Tak uvidíme, no. No, Ne. ale jo, já ho přemluvím, nedá si pivo a půjdeme. No. Oběd.
Tady už jsme na Slovensku. Státní hranice. Čo bolo, to bolo. Terazky som na Jovoří. Takže jsme se od Holíbyho chaty pustili dolů po zelené. Hospodu jsme radši vynechali, protože jak bychom si sedli, tak bychom se asi nehli. No, takže máme to teď nějakých 16 na chatu. Průměr nám to píše 4,3, ale počítám, že se bude zmenšovat, takže myslím si, že mezi 5. a 6. bychom nemohli být tu tandy. Krásná cesta tady. Nevím, kterou Pepa myslel, že to tady je špatné s těma kládama přes cestu, ale na kolo si myslím, že luxus docela. Myslel nasrané, ne? Na cestě klády. Jako nasrané klády asi, ne? No, na trekking to tu není, jsou tu nějaké šutry, ale na horáku si myslím úplně v pohodě. Z Javořiny. Je to docela, řekl bych, namáhavější než ten výstup. A říkali jsme si s Ladíkem, že zkusíme reklamu z Hornbachu. Že to nebude rychlejší. Se SUVem, válec sudy. Tak dále. A teď je to celkem rovné, takže uvidíme, ale před chvilkou se nám odkryl výhled na údolí a připadali jsme si jak někde 500 metrů nad Květnou, což možná je pravda. Takže uvidíme, doufám, že teď nepůjde dlouho po vrstevnici a pak to půjde na 200 metrech šupem důl. Asi by nám to trochu odrovnalo nohy dřív, než jsme předpokládali. Jsme v Květné u skláren. Na cestě jsou 9 až 4 hodiny, 41 kilometrů. A tady máme rozcestník. Kde to jsme? Nová hora, Mikulčin vrch 11,5, to je za rohem. Ráda. Velká Javořina 5 km, pohodička. Tak jdeme, tady má dolů. Schutí do toho, půjde do toho. Bůček už je upečený. Seno sláma. Tady s tím někdo vyjebal pěkně. Tak nevím z toho kopce, jak by se jelo. No. Asi tlamu nule napřed. Takže asi vyjdeme u Blumenbašský Studánek. Takže. Ale už by to chtělo nějakou masérku pomáli tady. No. Nebo studenou 12. Tak už jsme nad Květnou, vzadu je Javořina. Kde jsme asi ještě před 2 hodinama byli. No a tady pomalu stoupáme nahoru. Není tak horko, jak jsem myslel, že bude, tak super. Dole jsou vidět sklárny. A jak si zatáhle, což je jedině dobře dneska. Hřeben mezi Květnou a Březovou. Tady už byl vidět Pepa chvilkama. První cyklista, který nás po 43 km dohnal. Asi dáme 5. Pana dohání. Z Javořinou v pozadí pěkně. Vítaj! Kde jsi? Kurva. Kde jsi, kurva? Kde to jsme? Nová hora, 552. Chcete rohlík se salámem někdo? Ne. Se těším na ten bůček. Ty piče. Jdete na ty studánky se podívat tady dole? Jasné. Tak jen kolem toho. Blumenbašské.
Teď už jste kolem toho prošli nebo ještě? Ne. Vyloženě to cesta vede kolem nich, jo? Jo. Bašská kyselka. Napojíme koně. Tak a jsme pod Březovu. Tady odbočka na Lopeník. Ale tam nejdem. 8 kilometrů výpočák. Kiláčky, možná 3, ale už jsme tady pod Mesitem na Březovou a vypadá to, že to dáme. Za chvíli pivečko chlazené, jestli nám nechají utat rybáci. Várníka z lesa. Už jenom kousek. Ale čím díl jdeme, tím si připadáme jak pacient. Chtělo by to titanový kloup. Zafixovat ještě pásem. Dár, ne, to musíme dojít. Z toho už by byl výšlap, z kterého nás vezl Jara, to ne. To už dorazíme. Jílová rovinka. Tamhle je vidět chata Tondova. Myslím si, že do půl hoďky jsme tam. Teď už to půjde jenom z kopce s náma. Dobré, no. Taký blbý pocit, že mě budou zítra volat. Statistik. Máme 102 000 kroků. Asi 300 metrů k chatě. Na cestě jsou 12 hodin 9 minut. A ušli jsme 61,2 km. Tam to mají nějakou novinku s popelnicama. A doufám, že si dáme pivečko konečně. Na prcaní mandelíní. Naše kroky. Jo, grande finale. Grande finale. Blesku. Netrůbené. Seno sláma, seno sláma. Hoši, nemáte tu pivo? Nazdar, kapitáne! Nazdar.